V čem vlastně spočívá kouzlo hry Everybody's Gone to the Rapture? To odhalíme v následujícím videoboxu s Vojtou. Ahoj. A Jardou. Ahoj, já jsem tam taky udělal tu trapnou pauzu. Protože tahle hra nás zaujala. Zaujala nás v našem Let's Play, zaujala nás ve Vojtově recenzi. Hodnocení myslím dostatečně dobře odráží to, jak moc nás zaujala. A ve videoboxu, kde rozebíráme vždycky nějakou jednu konkrétní věc, jsme se rozhodli jít trošku ze široka na to. Protože her, který jsou podobní Everybody's Gone to the Rapture, je hodně. Na druhou stranu, ne každá by se dala totálně přirovnat, jakože pokud se ti líbí Everybody's Gone to the Rapture, tak si zahraj tohle, nebo naopak, pokud se ti líbí tohle, tak si zahraj Everybody's Gone to the Rapture. Řeč je o hrách typu Gone Home, řeč je o hrách typu Dear Esther, řeč je o hrách typu možná i Amnesia Machine for Pigs, možná, nevím, to mě možná poučíš ty. Ale první jako hra, která mě napadla, když jsem viděl poprvé Everybody's Gone to the Rapture, byl Vanishing of Ethan Carter. Ty jsi říkal ale okamžitě, že ne, to se vůbec tomu nepodobá. Proč? Možná bych teď jako změnil to, co jsem řekl, a vůbec bych nepoužil. Jo? Samozřejmě ta hra sdílí s Ethanem Carterem spoustu věcí, třeba nádhernou grafiku, takový prázdný prostředí. Na druhou stranu, Ethan Carter je mnohem více hra. Má mnohem víc herních mechanismů, jako není tak složitá nebo náročná na nějaké přizpůsobení se jinému konceptu. A těmhle hrám, jako je Everybody's Gone to the Rapture, se říká, že jsou walking simulátory, jo? Protože v nich chodíš. Jenom chodíš, v podstatě je to jakoby médium ohlodaný až na nějakou kost, že tady máš minimální interakci se světem, něco se děje, něco si čteš možná, pokud teď mluvíme třeba o tom Dear Esther, tak taky jako jsi svědkem nějakých událostí, ale jako úplně se nepodílíš na nějakých věcech, co se děje v tom světě. Třeba pokud bychom si zapomněli na loňskýho The Stanley Parable, tak ta hra, asi bych ji taky klasifikoval podobně jako, dejme tomu, Machine for Pigs nebo Ethana Cartera, jako hru, která vychází z nějakého principu walking simulátoru, ale už jen to, že prostě je na to naroubovaný herní mechanismy typu volby, nebo pokud mluvíme o té Machine for Pigs, tak je to už nějaký stealth, tak jsou mnohem víc přístupnější a tím pádem jsou i mnohem víc jako přijatelnější pro hráče. Já úplně nemám rád ten walking simulator nebo simulator, prostě ten název, přijde mi, že je možná trochu hanlivý, ostatně to... Maličko dehonestující, ne? Říkám to ostatně v té recenzi, že bych spíš to nazval interaktivní fikcí, což může znít nabubřele, ale pro Rapture se to docela hodí, protože v podstatě je to do herní podoby převedená rozhlasová hra. Já jsem si přesně tohleto říkal teďko, že když jsme to hráli tu hodinku, tak jsem si připadal, jako když na radiožurnálu někdo čte, prostě vlastně mu Brodský čte prostě něco, jako je Orson Welles nebo jako je U.G. Welles. Aha. A ty máš akorát možnost jako v těch mezičasech, kdy jako je tam buď pauza, nebo je tam nějaký hudební předěl ve stylu nebo zvukový předěl, tak ty máš možnost ty předěly přímo hrát a zároveň teda máš možnost hrát i to, kdy někdo tam něco povídá, tak ty se můžeš jít podívat prostě na nějakou věc. Ono je děsně složitý a k tomuhle žánru nějak přistupovat v otázce délky. Jo, prostě i ty programy na radiožurnálu trvají třeba 2 hodiny a prostě tu pozornost tomu dáš, je to třeba jako když čteš knížku, tak prostě máš ty 2 hodiny, možná někdo čte hodně dlouho, já třeba potřebuju za chvíli zase dělat něco, kde vybuchují věci, tak jako máš jako na to daný jistý časový úsek a třeba ten Dear Esther, jo? Protože zmiňuji to, že protože to je předchozí hra od toho stejného studia, která je téhle hře mnohem blíž než Machine for Pigs, tak ta měla třeba dvouhodinovou délku, jo? Prostě byla to taková trochu jako poetická, poeziozní nějaká jako výprava krajinou. Ale Rapture má prostě těch hodin 6. Jo? A nevím, jestli je úplně férový tu hru jako soudit podle těch 6 hodin, jestli to o ní něco říká, protože spousta toho času je strávená tím, že chodíš po těch lokacích, které jsou docela rozlehlé,
a zároveň tvoje chůze je docela pomalá, i ten zmiňovaný běh není nic jako, není, nenazval bych to během, je to možná takový jako rychlejší chůze, jo, klus, jo, možná jako, a navíc jako se s ním moc nedá někam dostat, on, když uhneš, tak potom zase zpomalíš, no, a není to nejlépe řešený, nicméně já si myslím, že prostě ta pomalá chůze tomu jako sedí, ten, to, že tou hrou procházíš pomalu a vnímáš všechny ty třeba vzpomínky na ty předchozí rozhovory, co tam vidíš, nebo že vnímáš tu krajinu, samo to prostředí je tak nádherný, že průzkum nejen hnaný nějakou chutí dozvědět se víc o těch příbězích, ale dozvědět se víc o tom světě, prostě vidět nádherný pohledy na něco, vidět prostě jak světlo prochází korunami stromů. Všechno tohle samo o sobě už je nějaká odměna, alespoň pro mě. Proto si myslím, že ta hra, nestydím se ji označit za hru, ne, prostě hrajeme to na počítači, nebo v tomhle případě na PlayStationu, je prostě, já jsem ztratil svoji myšlenku. To nevadí vůbec, ale já tu myšlenku mám. Protože, když jsi teďko zmiňoval tu hru, tak ona to možná jako sama o sobě hra není. Ale dost možná si to hraje s tebou, jako s hráčem. Stejně jako třeba Her Story, která jako si s tebou lehce pohrává s tím, že ty jsi trošku nejistý, ty nevíš, jako co se v tom světě stalo, nevíš, proč hraješ za tu postavu, za kterou hraješ, nevíš, co jsou ty podivné světelné úkazy, které se tam objevují. A řekl bych, že i to je součást toho zážitku, který ti ale, a to je moje otázka, jestli by ti dovedl zprostředkovat nějaký jiný herní žánr, než tahle chodička v podstatě. No, máš pravdu, že ta hra si s tím hráčem hraje. Určitě je tam hra s nějakým očekáváním a naplněním či nenaplněním toho očekávání. To rozhodně bych jako se neštítil zmínit. Ale že by nějaká jako že v závodní hře byste asi neudělal. Jasně, no, ale tak takovýhle jako způsoby vyprávění příběhu nejsou nic novýho. Jo? Prostě v podstatě každá příběhovější střílečka tě jako provádí nějakým světem, v jehož nějakých lokacích se odehrávají příběhové momenty, kdy někdo spolu mluví a posune tě to dál. Takže tenhle jakoby koncept není nic světoborného. No dobře, ale vezmi si jako hru ve stylu Atlantis nebo Myst, ve který si měl taky tenhle krásně udělaný detailní svět. Taky to bylo nějaký jako mystérium, řekněme. A jediná možnost, jakou jsi to mohl ovládat, bylo, že jsi pohyboval po předem připravených bodech. Pokud se chtěl rozlídnout, tak se rozlídnul až v tom bodu. Ale zároveň si sbíral předměty a mohl si to hrát, řekněme, pomalejším tempem, možná ještě než tato pomalá chodička. No, jasně, jenže jakmile do nějaký hry přidáš nějaký prvek, ten prvek se stává nějakým, jako nějakou částí, a to je nějakým prvek, jádrem. Tečko. Teď myslím, pokud mluvíme o nějakém mistu, tak třeba ty puzzly, jo? A prostě ta hra je puzzle, jo? S příběhem, ale je to především puzzle. To, že v Everybody's Gone to Rapture je v podstatě jako zbavený veškerých prvků, že tam není inventář, nejsou tam hádanky, nejsou tam akční sekvence, téměř tam nejsou filmové sekvence, tak ta hra je jenom jako to minimum toho, co to je, a to je ten příběh, to je ten svět, a proto stojí za to si tu hru zahrát, nebo ne, že bych ji kvůli tomu doporučoval, ale ty lidi, kteří tohle od hry očekávají, tak to v téhle hře najdou. Tak hra aktuálně stojí 500. Je to pro PS Plus kaře je to nějakých pár desítek korun levnější. No, jako zlí jazykové, a v podstatě zlí jazykové možná je teď zase možná takový skeptici, řekněme. Skeptici říkají, že tohle hra je ten typ her, co se ukazuje v PS Plusový nabídce. Okay. Je to, myslím si, že to je docela jako možný. Myslím si, že prostě Walking Simulator nemají, nebo vidíš, Walking Simulator, nemají prostě tak široký obecenstvo, aby tahle hra doznala nějakého jako masovního úspěchu, podobně jako i Gun Home, který možná se mu jako víc povedlo. Nevím, ale máme nějaký 3 dny od vydání, takže jako recenze zatím přicházejí, lidi zatím se to teprve hrajou, ale s Gun Home se stal docela jako
fenomén. A nevím, jestli se to stane i v případě Rapture. Myslím si, že Rapture je v jistých ohledech náročnější. A tím nechci říct, že jako, když to nechápeš, tak jsi blbec. Jo? Myslím si, že to je mnohem víc závislejší na rozpoložení hráče i jeho vlastních preferencích. Hmm. Ty recenze prostě budou všechny subjektivní samozřejmě, ale u téhle hry, která jako toho obsahuje v sobě tak strašně málo, ten subjektivní pocit v hodnocení bude mnohem rozšířený nebo jako rozházenější po těch různých škálách, než u nějakých jako klasičtějších her. Hmm. Kdybys to měl celý jako ještě jednou shrnout, to celé naše povídání, které jsme tady si odpovídali. Everybody's Gone to the Rapture je jednak výborně nazvaná hra. Protože má skvělej... Lidi to prostě upoutá třeba i vzhledem k Bioshocku, protože tam Rapture taky, že? A má taky to, tu hádanku už obsazenou v tom názvu, že jo? Kam se teda podělili ty lidi? Co znamená to Rapture, že jo? Proč tam šli, jo? A asi tě celé těch 6 hodin zajímá, proč tam šli a jestli někdo co třeba vrátil z toho Rapture nebo něco takového. To tě asi zajímá. To je i ten hnací motor, který by měl na začátku se nastartovat, abys to jako mohl hrát, že jo, vůbec. A myslím si, že spousta lidí, kteří se dívají na náš stream a kteří se možná i dívají na tenhle videobox, takže si kladlo otázku, jako jestli ta základní myšlenka té hry je natolik silná, aby je donutila si ji koupit, zahrát, když už teda domluví PS4, protože to je jediná platforma, který to aktuálně je. Řekl bych zatím. Jasně, ale si, aktuálně že... je prostě jediná platforma PS4. A myslím si, že pro P4-kaře, kteří nejsou zvyklí na Gone Home a na Stanley Parable a na a tak dále hry D-Rester, tak pro ně to může být taková první vstupenka do tohoto světa. Hmm. Protože je pravda, to si zmiňoval i ty, že Gone Home zvítězilo u kritiky i u normálních hráčů, kteří to kupujou, tak zvítězilo tím, že bylo jedno z prvních. A tím, že na tenhle ten styl her prostě nejsme zvyklí a nebyli jsme zvyklí v tehdejší době. Přesto teď jako už jich docela dost a myslím, že na Steamu, pokud někdo má... Vysokoprofilových? Jo? Středně profilových, řekl bych. Třeba minulý indikaci byl Cradle od Ukrajinců, taky walking simulator, čkoliv ten je jako už na pomezí, no možná spíš více adventura, ale jsou to rozhodně jako blízký nějaký žánry a to, že prostě se objevují adventury typu Life is Strange a možná i ty jako od Telltale, který se víc než na nějaký jako hádanky soustředí na lidi, na ty postavy, tak myslím si, že tohle by právě walking simulatorům nebo interaktivním beletriím mohlo jako do budoucna prospět. Mm-hmm. Jo, že prostě tahle jako maličká zájmová skupina lidí, kteří prostě si užívají hry, které jsou hodně specifický jako walking simulatory, tak se může tímhle rostoucí popularitou příběhových her jenom rozrůst. Dobře, tak jo, to by bylo všechno z našeho povídání k Everybody's Gone to the Rapture. Přečtěte si recenzi, mrkněte na náš Let's Play, like and subscribe, jak se říká, a zase u nějakého dalšího videoboxu na shledanou. Čau.